Zostawiam ludzi pod wodą i tyle rozumiem. Si můžeš, ale už na činy do... Ještěma hodíme za těma, ale protože ty jste nevyhráli mistrov. To lepší telefon. Děkuji, je můj. Ceremoniál, vyjde. Za neuvěřitelného tepla. A po 1020, 24 hodin non-stop, 50 odjetými okruhy. Diplom, tak si je, počkej ještě Jirko, když tak si je, vyměňte tam s těma svojima...